Trápí vás bolesti hlavy, migrény a jiné potíže s hlavou? Ukážeme si teď, jak se to dá řešit pomocí reflexní terapie a s kterýma orgánama to souvisí. Pokud nás bolí hlava tady po straně, tak to souvisí s dráhou žlučníku, poněvadž zde začíná dráha meridian žlučníku. Pokud nás bolí hlava zde nahoře, tak to souvisí s játrama. Pokud bolí hlava vzadu, je to dráha močového měchýře, krční páteř a ledviny. Pokud nás bolí hlava na čele, tak to většinou souvisí se zažíváním. Je to hodně spojený se žaludkem. Teď si ukážeme body na noze, kterýma se dá tyto bolesti uvolňovat a pomoci řešit příčinu. Mezi těma kůstkama. Pomalu ten bod zmáčkneme. Je hodně většinou citlivý a bolestivý. Pomalu zmáčkneme a držíme. Je dobrý to opakovat několikrát za den, ale aspoň jednou až dvakrát za den to zopáknout. 2-3 minuty držet a pak pomalinku pouštět. Takže ten bod si nakreslíme tady. Další bod pro bolesti hlavy jsou játra. Ty játra se nacházejí, ukážeme si bod akupunkturní a bod reflexní. Akupunkturní bod se nachází tady, je to bod jater LR3 a je velmi uvolňující a zprůchodňuje játra. Ten bod mačkáme tímto způsobem, zase pomalinku mačkáme, je ten bod hodně citlivý, hodně bolestivý. Plosku jater máme na chodidle, na pravý noze. A ta ploska jater je velmi velká, nemůžete ji minout a nachází se v těchto místech a je to ploska jater. Takže tady je potřeba celou tu plosku postupně, pomalinku promačkat. Tak a poslední z možností, jsme říkali, že bolí hlava na čele, tak to souvisí se zažíváním, hlavně se žaludkem. A žaludek se nachází na obou dvou nohou. Nachází se tady pod kloubem palce, je ploska žaludku, to je na pravý noze a to samý je na levý noze. Tak teď vám ho nakreslím. Tak. A samozřejmě k tomu všemu bychom přidali uvolnění krční páteře. Nejdřív, jak jsme ukazovali už v jiných videích, přes palec a pak se dá pracovat s krční páteří přímo na krku, kde se uvolní krční páteř přímo na krku v sedě. Si ukážeme příště. V případě dotazů můžete mě kontaktovat na Facebook nebo e-mailem. Děkuji za pozornost.